Nacházíme se v Chebu na výstavě Dědictví obrazu dvojice autorů Ferdinanda Bočiny a Tomáše Rasla, tedy mě. Kurátorem výstavy je Pavel Lančát. Dali jsme dohromady asi 100 fotografií vlastně dvojí generace, to znamená mého dědečka 1909-1994, dneska by bylo 116 let. Ferdinand Bočina byl kameraman a fotograf a věnoval se v podstatě velkým dílem jeho tvorby byla doména fotografování pro obrazové časopisy a pro zpravodajství. Byl vlastně takovým jako reportérem. A v mém případě jde o takové jako více širší hledání obrazů v krajině, které nemusí být zasaženy právě tímto fenoménem toho sdělení pro ty sdělovací prostředky, ale jde o takové jako vlastně, řekněme, subjektivnější, pocitovější, možná emotivnější a romantičtější pohled na svět. Jeho archiv jsem zpracoval způsobem scan a tisk. Ty můžete vidět ve druhém patře a ve třetím patře se nachází moje fotografie, které jsou z části analogovým způsobem, klasickým formátem negativ, pozitiv ve fotokomoře, ale i následným způsobem scan tisk. Je tu asi 100 prací z různého období, spojená vlastně tím jako odkazem vnuk dědeček.